Čus lidi, na to se dám nový videa a dneska vás tu vítám u mého vlogu a zároveň storytimeu. Kdybyste si šli cítání, nevšimněte si toho. Já teď budu natočím zem, protože to bych tady natočil naše SPSky, takže počkejte se lidi. Nic nejde, tak můžeme jít. Takže bude tohle zároveň procházka. Já to tady možná vezmu. Se spíš takhle tudy a půjdem takto. No, dneska to bude prostě vlog a zároveň procházka. Nahoru, kámo. Dneska to bude, vzal jsem si kroky, protože je strašný kámo vedro. Tady asi 30 stupňů, takže dejte like odběr. Když pro vás točím v takovýhle stupněch, tady je můj beračík, kámo. Tak jdeme. Takže si je pár lidí, abych to podle mě takhle obešel a pak šel tam hodu kousek. Protože lidi, nebo nevím, nechci to točit žádný lidi, protože kdybych byl v budoucnosti jakoliv kontroverzní nebo tak, což si myslím, že zrovna já nebudu, ale může se to stát, tak aby neměli problémy, říkám to teď v každém videu, který točím takhle venku, kde tady jsou lidi. Ale sorry, kdybych nějaký omylem zabral, sorry, ale jednou možná budu slavnej, to je jedno. No, já to tady nebudem nějak obcházet, mi to prostě vypě. A kopřiva, kámo. A tu, kámo. No, tam, hajzlo. Sorry, tak. A jdeme teď po tu airline, žádný kola tu dneska nejsou, kámo. Víte, co je dobrý? Že po mně nikdo nemůže chtít podpis, protože nevidí, jak vypadá. Velký trok, kámo. Tady. Dneska tu nejsem s editorem, ale možná dneska s ním vyjde video, ale nezvedáme to. Ač, takže nevím, jestli půjdem vůbec ven, kámo. Tady je ta stěna, jak se tam čekám. Já to strašně bolí, kámo, dobrý. Jako štípe. Kámo, tady mám svoje, kámo, tepláky. Tady, kámo, nějaký triko, kámo. Nic zajímavýho. Kámo, jauis. To je prostě triko takhle, kámo. No, říkám, nic zajímavýho, no. Auč, no. Tady jsou ten fikeře. Jdeme na takovou menší procházku, dá se říct. Že samozřejmě Běžte se napít. Já jsem si nevzal vodu, sakra. Lidi, zrovna teď mi to připomněl. Já jsem si nevzal vodu, kámo, mám extrémní žízeň. A jouč. Mohl jsem si nabít telefon, ale to jedno. A no, teďka procházím kolem tady pubertáku kluku, takže trošku, kámo. Teď já teď nebudu natáčet, teďka vás schovám, jo? Teďka schovám ten telefon, jo? Takže teďka nenatáčím. Teď mám ho v kapse. Tak lidi, dobrý. Mám ho vytáhl, že mu kolem přišel. Tady jsou, kámo. Vám, že jsem někomu zapral obličeje. Kámo, jdem dál. A tady teďka mě trošku počichu, normálně vyhodu, už jsem dost vlastitej, ale to tady jsou lidi, takže jdeme tu týden s tím mým oblíbeným lesem. Vlastně já jsem ještě to video nevydal, protože toho vydám. Bude to ukázka tady hřiště a ještě tam nějakýho toho lesa, kámo. Dobrý. Kámo. To je dostatní drát. Já zpečí urazu. Tak jdem dál. Tak. Jdeme lidi. Krása, kámo. Jouča. Jdeme. Kámo. Pěkné to tu je náhodou.
Dobrý, nic nejde, tak jdeme dál. Je to jim potichu, protože, jak jsem říkal, jsou tady lidi, ale můžeme říct možná první story time, možná to dneska, možná víte, ještě video cvičení večer teďka, dneska podle mě ještě v podvečer vyjde video cvičení, takže se těšte a vámo. Nevím, jestli budu dneska říkat ty story time, ale rozhodně, kam vám tady udělám takhle house tour, kam spíš ulice tour, to je takováhle bříza krásně, co tam líbí, takhle ulice. Jsou nějaký baráky. Tak já nepůjdu tamhle nahoru, já půjdu sem dolů. A to je taková zkrátka, tady to vlastně obejdete zpátky na hřiště, takže tam to dopůjdem. Tak. To je taky nějaký barák, tady zase taky kámo. Tady to dobře zarostlý kámo. Tak lidi, tady. Prostě jsou baráky kámo, tady. Oh man. Já nebudu točit z prezitky, ale to je takový paraček. Sorry lidi, 20%. Jdem dál, takže vlastně tady taková zkratka na hřiště, já to obejdu vlastně takhle. Hrujem lidi. Vlastně se vrátím, až jsme přišli, takže tohle největší je procházka kámo. Kámo. Jinak, pokud někdo pojedete na Johnova Marianka akci, tak to prosím napište tady do komentářů. No, já vám dám na to srdíčko komentář, já vám dám na ten komentář srdíčko a pak vám ještě to klidně olajku. Tady, dnešní je to zasekání, ale tady takhle. Tak. Tady takhle. Bych to možná vůbec může mít tudy. Když jsme šli tam, kam oběhám, takže teď se tady nemá, teď se tady má být opět akorát nezdechlený a jdem dál. Kámo. Lidi, běžte si taky projít občas. Klidně s rodičima, já jsem začal sám. Ale je to zdraví lidi, kámo. Lidi teda. Kámo, je to zdravý a nedecháte se čerstvýho vzduchu, kámo. Kámo, má to samý výhody prostě. Kámo, tady je mokrá tráva, kámo. Úplně, kámo, úplně. To nebylo vidět, ale je tady mokrá tráva, kámo. Úplně mokrý nohy, kámo. Tady můžete vidět brachy, jo, kámo. Tady tohle, kámo. Můžu na ně rovnou vylíst, ale tak. Kámo, doprčit, dobrý, sedím. Lidi, já vám to natočím, tak tady takhle sedím na brachem, kámo. Ježiš, já jsem to šestu. Lidi, počkejte, já tady odložím telefon, doufám, že nedropne dolů, kámo. To by byla celkem smůla, kámo. Já jsem si jenom potřeba tady vyčistit boty, sorry. Kámo, je tam úplně prach a písek, počkejte. Takže první bota, dobrý. Kámo, jak to chrastilo, dobrý. A druhá bota vyčištěna. Tak teď jdeme zpátky. To vlastně tady obejdeme a vrátíme se vlastně na tu trasu, kde jsme byli, takže v podstatě jsme to obešli, dá se říct. Tak jdeme. Tady další nějaký barák. Můžem to říct přes lesík, ale asi spíš ne. Tak jsme to normálně půjdeme. Plně normálně to bude v pohodě, takže takhle to obejdeme. Lidi, toho si kanici fakt sorry, nevšímejte. Celkem těžký, ale kámo, štípe to, ne, že těžký, asi se štípe. Tady jsme se deterem dělali už hlasu, ten teda ukázka prostě toho lesa, ten teprve vyjde, tam má taky nějaký barák, kámo. Kámo, už se tu přes 10 minut procházíme, chodí.
lidi. A 10 minut a víc stačí podle mě. Jakoby já vím, že můžete chodit na dvouhodinový procházky, ale aspoň si toho vzduchu nadechejte. Pro mě, já nemám čas chodit na toho na hodinový. Jakoby mám, ale musím natáčet videa, něco dělat prostě, takže pro mě úplně tohle není. Teoreticky bychom mohli jít sem a pak to vzít tam, takže... Kamo, tam je ta voda pod tím, já to vím, kamo, že je pod tím ta voda. Tady nějaký... Už je... Ty kola, jsou celkem kamo v dezolátním stavu, ale... Myslím, že je pod tím furt ta voda, ne? Myslím to, ale... Dobrý, není to mokrý. Mám trošku mokrý krok, ale to je jedno. Tak jdeme dál. Je to tady celkem vysekaný, pohoda. Kamo, asi bude. Lidi, ASMR. Doufám, že to kámo slyšíte. Tady máte kámo dáku ASMR. Tak. Tady pářes nebo kámen? Jsi kámen, že? Podíváme se kámen. Ano, je to kámen, tak. Tady je krtkou dort, teda krtkou dort taky, ale... Tak tady takhle vylezem, tady už je trošku takový ten příkop, ale můžeme to vzít a vždycky přesunout most a pak to nahoru vzít. Tak. Tam takovýhle vlogy teďka budou trošku častěji. Bro, kam. Omen. Oh, dobrý, tak. Teďka jdeme nahoru, kámo. Dobrý. Počkejte lidi. Sorry, kámo, mám obotě, počkejte. Já vás položím jenom tady v klidu, že to stínu. Sorry lidi. Ha. Kámo, au. To mám kámen tam v botě. Počkejte lidi, já si nemusím to. Kámo. Tak. Dobrý, tak. A dobrý, pohoda, ještě v týhle tam. Tak, dobrý. Myslím si, že pohoda může být dál. Tak. Dobrý. Teďka se vrátíme tam, ale dokoukejte to do konce. Tak. Teoreticky bych kámo... Já to obejdu zase po těch schodech, byste mi řekli, že jsem to nevzal jako ochruka. Začínal jsem tady. O, vyšel jsem to až sem kámo. Jdeme kámo. Tak, jdeme dál si, páne si, kámo. Co tady? Na nějaký týhle hraje basket. Tak, tady jdeme po schodech dolů, kámo. Sporci, obešli jsme to. Kámo. Ony si schody, to jsou nejhorší schody, co jsem kdy, kámo, viděl, zažil a všechno. Tak, ještě se... U nás doma napijem, kámo, vody. A můžeme se tam ještě podívat, kámo. Jsme tu, yes, borci. Jsme tady, bro. Tak. Doufám, že jsem nic nenatočil. Ale dobrý. Tak. A jdeme. Vlastně nemusím zvolnit. Odemknu. Pohoda. Tak, doufám, že tady teď nikdo není. Tak lidi, umyjte si určitě ruce vždycky, kámo. Já se tady umyju, počkejte. Samozřejmě jsem se ještě nedomil, jenom jsem to zastavil, abych neplejtval vodou. Tak, borci, můžu to říkat kámo, doufám, že vám to nevadí. Tak, jdeme kámo. Tady už jsem u mě doma. Jestli neřešte kámo, tak já. Tak, teď jsme tady u nás doma kámo, můžeme se rovnou napít vody kámo. Samozřejmě dejte si vodu kámo. Moje oblíbená, i když oblíbenější je tamta, ale to jedno.
Tak, tady mám vodu, počkejte lidi. Tak, já to tady napustím, sorry. Dobrý, tak. Tady máme vodu, kámo. Jdem se napít, kámo. Nic tam není. Kámo, nice. Tak. No lidi, tohle byla taková naše menší procházka. My se uvidíme u dalšího videa a čus.